Znamená to, že stáhnou další dvě vteřiny na svého nejbližšího soupeře a Nabrón v tuhle chvíli ztrácí pouze a jenom 9 sekund. Teď vyklepává to doslova do písmene svoji pravou tretru. Doufám, že se mu povedlo k tretru vyklepat a jenom jak projížděl kolem Viktora Zapletala, natáhnul pravou ruku, chytil pravou tretru do ruky a už pokračoval v závodě dál. Stažil se stůl. Jenom jak projížděl kolem Viktora Zapletala, natáhnul pravou ruku, chytil pravou tretru do ruky a už pokračoval v závodě dál, stažil se stůl.